Ladná čeladná. To je třetí ročník hudebního festivalu s dětskou scénou, který se koná 4. a 5. srpna v Čeladné. Na festivalu vystoupí Skinny Listr, Ivan Mládek a Benjo Band, Pekař, The Tap Tap, Emma Smetana a další kapely. Chybět nebude divadlo, film, tvořivé dílny, čtení pohádek, soutěže a atrakce pro děti. Více na www.ladnáčeladná.cz a Facebooku. Festival Ladná čeladná 4. a 5. srpna v Čeladné.